můžem. Já nemůžu být 3, 4. Když chceš dostat dobrý jídlo, tak přijde rychle. Když tvůj vedoucí chybí, tak najdou pikle. Když ti dáme dobrý oběd, tak je to sušání. A pak když ti nechutná, sedem se a dávni. Chceš být samostatný, upeč párek. Když chceš stejka na nohy, no tak dej dárek. A když u nás nechutná ti, tak si zhájí. Být dneska hladový, to je problém vážný. Váž si, co chceš. Postav víma, co pověš. Chceš mít zvaný, no tak plánuj maso. Chceš mít kůpek, no tak chceš se na to. Když dostaneš chuť na tu naši housku, my to chápem tady na Karlovském vzdoušku. Chceš být frajer, tak buď dobrý kuchař. Když chceš zvarenou chuť, tak ji třeba uvař. Když chceš napsat o ní báseň, nebuď líný. Hlavně dělej, než jí zbalí někdo jiný.